Kámo, mi to solidně duplo, ale dobrý no. Vítám vás u dalšího videa dneska, tady máme po hrozně dlouhý době další video z Brawl Stars. Chtěl bych se vám samozřejmě moc omluvit za svou neaktivitu, v posledním asi tak týdnu děli se jistý věci v mém životě, kterým jsem se chtěl věnovat. Jednou z nich bylo třeba to, že jsem se úplně nepohodnul s průměrem z fyziky a musel jsem se s tím trošku poprat. Mám pocit, že boj prohrávám. Dal jsem si pár dní volno od YouTube, jsem teda zpátky, takže ještě jednou bych se chtěl omluvit. Dával jsem storičku na YouTube, viděla ho velká spousta lidí, tak doufám, že jste byli jakoby informovaní. Pokud ne a měli jste pocit, že byste chtěli vědět víc, tak samozřejmě můžete mi dát follow tady dole na můj Instagram, kde jsem trošku aktivnější. Když nejsem na YouTube, tak mě určitě najdete na Instagramu, tam se minimálně to jedno storíčko každý den objeví, nebo alespoň v obden, jo, alespoň v obden, snažím se, takže tam můžete dát follow. Pokud se vám dnešní video bude líbit, budu samozřejmě hrozně moc rád, pokud ho podpoříte lajkem nebo odběrem, pokud ještě nemáte. Musíme to tady zase trošku rozjet po tom týdnu, oprášit všechny statistiky a jít zase takhle nahoru. První odkaz popisku nebo tady nahoře na kartě. Jedno z posledních videí, který jste viděli, bylo taky to, že se objevím na YouTube Ringu, což se taky stalo, objevil jsem se tam a musím říct, bylo to úplně super, ten den jsem si totálně užil, přišlo vás hrozně moc pro fotku nebo pro podpis, někteří jste donesli i nějaký dary, já bych vám chtěl za všechno hrozně moc poděkovat, byl to užitý den. Ještě dodám, byl jsem jenom v Praze, v Brně jsem se neobjevil, protože je to jaksi trošku z ruky. Vrhneme se teda do Brawl Stars teďka, tady máme nějakou jinou hudbu, pokud dobře odhaduju, tak to bude nějaký Shibanitu pozadí, protože vím, že jsem točil update video a vím, že měl přibýt do hry Shibanitu skin, ne Shibanitu, Shibanita skin, sorry, Shibanita skin, ten taky přibyl 150 gemů na jeho počest, myslím, že to bylo kvůli nějakým oslavám v Japonsku. Koukám, že změnili i barvu pozadí a celý to tady takhle jako předělali, takže v Brawl Stars je asi veliká spousta Japonců, když to berou takhle vážně. Koukneme do shopu, který ještě takhle krásně svítí, Golden Week Pack, kde jsou 2 megaboxy 170 gemů a 1500 goldů za 250 korun, od toho jdeme trošku dál. Pokud už bych chtěl koupit oferku, tak si fakt přeju, aby se alespoň 4x vyplatila. V shopu se taky nachází special oferka na 30 tiketů za 30 gemů, pak je tady taky oferka na Golden Barleyho s coinama za 39 gemů. Jo, jako, je to zajímavý, ale... Jo, jako... Sebereme si tady free event tikety, odklikáme si tady ty eventy, nechám si tady nazbírat všechny ty tokeny. Pokud jste poslední roky nežili pod šutrem a víte, co je Brawl Stars, znáte alespoň trochu její brawlery, tak víte, že v Brawl Stars se nacházejí 3 legendární brawleři a to je Spike, Crow a Leon. Já mám Spikea, takže jeho si asi zkoušet úplně nemusím, ale klidně si teda s ním jednu hru dám, uvidíme, jestli mi to s ním pořád ještě jde. Teďka tady mám zrovna Sakura skin, takhle jako showdown zapínám fakt po dlouhý době a vůbec už nevím, co mě tam může čekat za mapu. Koukám, že tady po mně hned takhle vystartoval. Pokud jste skalní fanoušek nebo alespoň chodíte sledovat moje videa častěji jak jednou do měsíce, tak víte, že jsem specialista na to, abych si při hraní Brawl Stars nevypnul Wi-Fi a nehrál na datech, takže hraju na Wi-Fi a nehraju na datech a to je špatně, protože moje Wi-Fi asi úplně není kamarád s Brawl Stars a pak tam vznikají problémy, jo. Je tu Rosa, což je nová brawlerka, hodně silná brawlerka, která připomíná jaksi El Prima, ale na dálku je samozřejmě nepoužitelná, protože má krátký range. Jo, mě to nejde přes ty praskliny. Pokud ji takhle půjdu v patách a budu to do ní bombit ze zádu, tak si myslím, že ji dostanu. Ale ona mi utekla, jak jsem se zastavoval. Teď tady se jako probíhám středem mezi křovíčkama. To jako tady mě mohl samozřejmě kdokoliv překvapit. Jessie, která má 5 power cubeů, tak s tou se úplně kámošit nepotřebuju. Nebo takhle, kámošit bych se s ní mohl, ale běhat za ní úplně nepotřebuju. Frank, výborně. To bych si mohl jakoby podat. Ne. Radši ne. Tady mi nepůjde v patách. OK, to jsem čekal, že třeba teďka mě úplně dodělá, protože jsem byl fakt hodně low. A neměla by s tím Jessie problém, když měla 5 power cubeů. Pak je tady Tara, jedna z mých nejnovějších brawlerek, kterou jsem ještě pořádně ani nevozkoušel v showdownu. To je mythická brawlerka a ta se tady taky jako prohání jakoby nic, má 4 power cuby. Ty svině hnusné. Dobrý. Tohle je Spike, myslím si, že všichni chápete, jak funguje, myslím si, že ho všichni znáte, není třeba ho představovat. Míň známí brawleři minimálně na mém kanále jsou teda Crow a Leon, který si vyzkoušíme v příštích několika vteřinách. Rozklikneme si brawlera, za kterého chceme hrát. I přesto, že ho nemáme, je od nového updateu ve hře přidaná takzvaná Training Cave. A v Training Cave si můžete zkusit brawlery nebo skiny, který ještě ani nemáte ve své vlastní sbírce. Je tady magický tlačítko try, kterým se přesuneme přímo do Training Cave, do naší zkoušecí, testovací, trénovací jeskyně. A jak můžete vidět, tak máme Crowa, což je legendární brawler, který vystřeluje na docela dost slušný range takovýhle 3 shardy, nebo nevím vůbec jak to nazvat, který dávají poison a samozřejmě je nejsilnější na blízko, protože ty shardy se splitujou postupně. Mně nenapadá prostě absolutně žádný český slovíčko. Ty jeho střely. Já vím, že střele není doslovný překlad slova shard, ale nenapadá mě momentálně nic jiného. Ty střely se postupně rozptylujou, to je to správné slovo, rozptylujou. Když takhle přijdu k tomu robotovi úplně zblízka, tak mu uberu 600 a když na něj takhle vystřelím z dálky, tak mu uberu 300, protože jsem ho netrefil všema těma svýma střelama. Takže ještě jednou, na blízko dokonce 900, což znamená, že jedna ta střela jsou 3, dává 300, takže můžeme si to takhle rovnou vyzkoušet. Týpek má 1525, teď bude mít 1225, trefil jsem ho za 300, jenom jednou. Z 1000 na 400, to jsem sebral 600, to byly teda 2. A teďka se přiblížím úplně nejblíž, abych trefil všema 3 a jak vidíte, tak jsem sebral krásných 900. Jeho super abilitka je ta, že tu si prosím pěkně předvedeme až tady u těch velkých sviní, nebo spíš malých sviní, kterých je hrozně moc. Jeho super abilitka je ta, že vylítne kamkoliv vlastně vy chcete takhle, že si zamíříte. On kolem sebe ještě vypustí takovej jed. A když dopadne, tak ho vypustí znova, což znamená, že je to takovýhle dvojitý. A jak vidíte, tak to vypadá úplně úžasně. A v té Training Cave vypadá tak strašně brutálně silně, jak tady mám prostě kolem sebe ty roboty, které se vlastně ani nebránějí. S tím, že samozřejmě ještě jsem zapomněl dodat, když někoho poizne, když někoho trefí, tak ho vlastně otráví a jemu to ještě ubírá po 75. Samozřejmě záleží, na jakém levelu máte Crowa. Já ho tady zkouším pravděpodobně jedničkovýho, takže pokud máte Crowa vy a máte ho na vyšším levelu, tak se ty čísla samozřejmě můžou lišit. Tohle je Crow, ale já si ho ještě prostě musím zkusit s jeho skinem. Což dámy a pánové, představuju vám nejdražší skin, který se nachází ve hře. Pokud se nemýlím, tak ten skin stojí neuvěřitelných 300 gemů. 300 gemů má hodnotu necelých 500 korun. A jo, je to fakt drahá a fakt vzácná věc. Ten skin se teda jmenuje Phoenix Crow a je to jedna z nejkrásnějších věcí v celém Brawl Stars, pojďme si to předvíst. Jediný rozdíl je ten, že on když někoho trefí, tak ho neotráví, ale zapálí ho, což znamená, že jeho cíl úplně takhle zežloutne, objevují se na něm ohně, předvedeme se to na velkým robotovi, který ho takhle jenom z kraje trefím. Podívejte se, jak úplně automaticky se zbarví a všechno, je to fakt brutální hustá věc. Potom samozřejmě úplně nejkrásnější věc je, když se mu načte super abilitka, on vzlítne, roztáhne ty svoje fénixové křídla a všechno kolem sebe podpálí při odletu a ještě při dopadu. Podívejte se na tu nádheru se mnou. Bum a všechno kolem vás hoří a je to tak strašně krásný, já se nemůžu pomoct. Teď jste mohli vidět, jak on ještě letěl úplně, roztáhl ty křídla. Fakt teču u toho, nádherný brawler. Hrozně moc bych si ho přál vlastnit. Pak je tady ještě White Crow, ale ten nemá opravdu nic speciálního, takže toho si zkoušet nebudeme. Poslední brawler, který se nachází ve hře, a což mi připomíná, že jsem si jistý, že v blízké budoucnosti Supercell přidá dalšího legendárního brawlera, můžeme se jenom a jenom těšit. Poslední brawler, kterýho jsme teda ještě v dnešním videu neskoušeli a který se taky ve hře nachází, je Leon. Mimochodem je to jediný legendární brawler, ke kterému se ještě nepřidal do hry žádný skin. Je to opravdu jenom ten defaultní Leon. Pojďme si ho zkusit a zjistíme, co je na něm tak speciálního. Supercell ho nedávno nerfoval, on byl silnější, takže možná tím trošku ztratil na popularitě, ale pořád si myslím, že je to jeden z nejúžasnějších brawlerů, jaký ho můžete mít a samozřejmě ještě ne, když je to legendární brawler. Jeho range je stejně tak, možná dokonce i větší než Crowovo, což je prostě fakt co říct, protože podívejte se, jak jsem jako teďka daleko. A vystřelí takovýhle... Mě to připomíná ninju, jo, prostě když ninja hází ty hvězdice, nevím, absolutně nevím, co to je, ale vypadá to brutálně hustě, nemá splash damage, jeho výstřely ani neprochází cílem a je to prostě úplně obyčejný, ale dává to fakt extrémní damage. Ukážeme se tady na borcovi, který má 4000 HP a jak můžete vidět, tak s základním Leonem jedničkovým, který nemá žádný power cube, nic, jsem tohohle týpka na všechny ty 3 rány trefil, s tím, že samozřejmě ještě si můžu stoupnout takhle daleko. Dobře, tak daleko zase ne. Takhle daleko a pořád to trefím, což je prostě něco šílenýho. A teď ta perlička. Perlička na tom všem. Leonova super abilitka. To je... Fíha, to je teprve něco. Představte si, že po vás běží nějaký borec, jo? A vy se před ním chcete schovat. Jste například v showdownu, takhle utíkáte a vy se schováte do křoví. A v tom křoví, představme si, že tadyhle v tom rohu je křoví, vy aktivujete super abilitku, on se zneviditelný vyběhne z toho křoví. Ten váš oponent tam třeba takhle ještě běží k tomu křoví a vy mu naběhnete dozad a totálně ho zabijete. S tím, že v moment, kdy jste neviditelný, máte aktivovanou super abilitku a vystřelíte, tak se ta super abilitka vyruší a vy jste zase vidět, ale slouží to primárně k tomu momentu překvapení, k tomu srabáckému naběhnutí dozad a instantnímu zabití. Takhle bych to řekl a musím říct, že Leon je opravdu úžasný brawler a hrozně moc bych si přál ho vlastnit taky, samozřejmě, jo. A u Spikea se samozřejmě... Tohle je teda Leon, jeden z mála brawlerů, který prostě nevydává žádný zvuky. Ne, už by něco řekl. A jeden z mála brawlerů ve hře, který nemají ani žádný jiný skin. Pak je tady Spike, který samozřejmě ještě, já jsem ukazoval Sakura Spike, pak je tady ještě ten klasický Spike, to je prostě zelený kaktus. A to mám na 8. A ty další 2 hajzlíky bohužel ještě teda nevlastním. A tohle je všechno. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za dokoukání dnešního videa. Pokud se vám líbilo, tak bych byl samozřejmě hrozně moc rád za pozitivní ohodnocení v podobě lajku nebo odběru. Pokud chceš, můžeš si zakoupit můj merch, který najdeš pod prvním odkazu v popisku. Jo, formuloval jsem to správně. To je teda ode mě všechno, já se na vás těším zase v další videa, mějte se krásně a ahoj.